Trpěl jsi někdy, když jsi byl v tom himalajském lezení halucinacema? Jednou. Jednou, jak jsem se zmiňoval, vlastně, že jsem se vracel 200 metrů od vrcholu hmm. eh, Daulagiri, hmm. tak to jsem tam byl sám, ty moji parťáci nestíhali a byli někde o půl kiláku níž a nikdo jiný tam na té 8000 tisícovce nebyl. A já jsem se dostal, trošku jsem já jsem si nikdy málo kdy studoval, kudy se leze nahoru. A tady se mi to nevyplatilo, takže jsem bohužel zabloudil pod vrcholem a vlezl jsem do žlabu a tam bylo strašného sněhu a já jsem se tam prostě odvařil. Jako jo. A... Jako unavil? No. A, a... jak jsem byl unavený, jak jsem tam prostě hrabal tím sněhem se prostě nahoru, tak najednou slyším, to nedáš, věď? To bude těžký tohle, že jo? Já jsem koukal okolo sebe, říkám, ty vole, a teď naštěstí zase na druhou stranu jsem byl v takový, zase zbystřil ty smysly, takže jsem říkal, a pozor, to je pruser, jako hmm. tohle Tady už se blíží ta hranice, kterou když překročíš, tak se třeba dostaneš na vrchol, ale už se nedostaneš zpátky. Takže jsem to ještě zkusil a ještě jsem si popovídal s tím duchem a říkal, aha, tak tady ne, tady jsem, takže zpátky dolů, no, tak jsem to otočil a a, a mazal jsem dolů. No. Ale bylo ještě dobré, že jsem byl na druhou stranu v takovém stavu, že jsem to dokázal vyhodnotit. Jo, protože A jindy, nikdy jindy se mi to nestalo. Botáčel jsem se v roce 2008 zhruba 100 metrů od vrcholu Everestu. Ale tam jsem, se, tam jsem neměl halucinace, tam jsem si uvědomil, že jsem vlastně v bezvědomí. Jo, protože já jsem. E se díval najednou za sebe a říkám, kurňa, kde jsem se to vzal tady, jako tady, že asi vůbec nevím, jak jsem se sem dostal. Tak jsem se jako trošku začal soustředit víc a to a pak jsem lezl dál a, a najednou jsem se probral jako na štandu a koukám pod sebe, a říkám, tamhle jsem byl, ale co bylo mezi tím, to si nepamatuju, co se hmm. stalo. A teď jsem si říkal, ty jo, tak co teď, jako jo, protože jsem věděl, že jsou na svý druhý expedici, na Everest, že jsem do toho dal už milion, tehdy ze svého jako. E, jsem 200, 100, 200 metrů od vrcholu, tak dobře, tak pojedu sem znova ještě někdy, no ale to může ta expedice pro mě skončit třeba v 6000 metrech. Takže tohle tě hržene nahoru, mm. že jo, seš kousek od vrcholu jako a to. No ale pak jsem si vzpomněl, že jsme cestou potkali, nebo zastanem v druhým veškovním táboře, jsme měli mrtvolu, který e, vlastně byl v bundě a takhle byla vidět lepka. My jsme jí říkali, aby jsme si to zlehčili. vysmátej horolezec, protože se cenil, jako by, že mm. cenil zuby, jako by, smál. Samozřejmě že jsem nechtěl být vysmátý horolezec, tak vzpomněl jsem si na děcka a řekl jsem, sedu na to, jdu dolů. A otočil jsem se a slezl jsem o nějakých 100 metrů níž a tam jsem si sedl a odpočíval jsem, napil jsem se, najedl jsem se a chtěl jsem, a najednou přišel Laďanosek můj spoluze, s kterým jsem tam byl, ale myslel jsem si, že už to dávno otočil, že už jsou tam sám. Hmm. A vnitř, tak jsem mu řekl, co a já. A on říká, no tak tady počkej a pak budeme uh, spolu dolů. A já jsem řekl, ne, já jdu s tebou nahoru a otočili jsme se a šli jsme na vrchol a vylezli jsme na vrchol. <laughs> To chci, ale stejně to musí být jako dost velký nervy, když takhle prostě jsi <coughs> fakt jako 100-200 no pod vrcholem. No hele, tady najdi tam fotky Everest, Radek Jaroš. E, já jsem až teprve nedávno si prohlížel fotky a zjistil jsem, že teda jsem se tam, že jsem byl ve velkém ohrožení života, že jsem udělal věc, kterou bych teď už nikdy neudělal. Nevíme hmm. Nevím, jestli tady ta fotka bude. E, protože když jsme dolízali k vrcholu. Je to je hustý, ale. Tak to no. že do toho skáču, ale ta kolona tam těch lidí. To je šílený no. Ten, no, počkej, no. To, to se opravdu dělo? No tak když to tady vidíš, tak se to dělo. Bo, jo, ono to je. <laughs> Nesmíš Radko věřit všemu, co je na internetu. <laughs> <laughs> ne, já jsem to i viděl na vlastní oči, protože já no. jsem byl na Lhotce v roce 2011 hmm. a Základní tábor je stejný, jak základní tábor Everestu. No, je, je, je. A vlastně až do výšky téměř 8000 metrů je ta cesta společná. Hmm. Pak, já, jako pak já jsem ne? se odpojoval a lezel jsem na lhoce a tyhle lidi pokračovali Jsem na Everest. A tam jsou prostě natažený fixy od spodu až nahoru, jak jsem říkal. Hmm. V některých místech jsou dva. Po jedněch se šplhá nahoru, po druhých se sestupuje dolů a... Ale zase musím říct, že takováhle fronta je tam dvakrát za rok. Dva dny v roce. jako, jo. Protože to jsou jediný dva dny, kdy se dá na Everest vylézt. Tam dalších 363 dnů se dá říct, že tam nikdo není. Takže proto, jo, to, jak jsme se bavili o tom, jak tam dlouho seš, pak si aklimatizuješ a čekáš na takzvaný vrcholový dny. Jo, a pak oni přijdou, někdy na Kárvojce přišli až přímý pátý expedici. Mm -hmm. na, e na Everestu ty vrcholové dny při chodí e, začátkem května, jo, začínají být. Tam je ta sezóna. Teda, Tam je jo? sezóna, duben mm -hmm. květen. A začátkem května jsi aklimatizovaný a začátkem května začnou být, takzvaný vrcholový dny. Že je třeba mm -hmm. tři dny anebo pět dnů v kuse hezky. Takže ty můžeš vyrazit z toho základního tábora a přes večkový tábory se dostat až k vrcholu. A samozřejmě na Everest dneska leze třeba až 2000 lidí, chce vylézt naraz. Mm -hmm. A oni se všichni zvednou z toho základního tábora, dá se říct, ve stejný den a jdou ke stejnému dni na vrchol. No a jestliže Everest je o rekordech, tak je tam prostě první nejstarší, nejmladší, hluchej, slepej, hmm. jednonohé, jednorukej, nejmladší baba, nejstarší baba, hmm. jo, a teď prostě hmm. se ten nejslabší dostane, na nějakým brzo vstane, dostane se na začátek téhle fronty, všichni šplhají po laně a ty ostatní vysí na tom samým laně jak on a on je nejpomalejší a tam ho nemůžou, oni ho neumí obejít, oběhnout, tak tam vznikne tahle ta fronta. No. Už se to nějak vyřešilo, nevíš? to se nevyřeší. A nikdy by zdražily ty permity? No a jasně, no. Bohužel, jo, to třeba Číňani řekli, že nebo prostě zdraží permity. A co to bude neznamená? Teď stojí permit milion korun, který horolezec si to je schopný pořídit. Bude stát 3 miliony? No jak říkám, jo, si už tam nelezou, no. Mm. Ale když chceš jít na osmitisícovku, tak tam můžeš být sám, jo. To my jsme taky xkrát byli sami, jako nikdo tam nebyl. Jako no, i při cestě, že třeba nikoho nepotkáš, nebo no. tak, Jo? jsme byli sami v základním táboře pod 8 a lezli jsme tam sami hmm. bedbou, Nanga Parba třeba s Petrem Maškem. Tak Zkus to... ještě najít ten Everest, teda Radek Jaroš, jestli tady nebude ta vrcholovka. Tak to, je to jak jsi říkal, že, že prostě na, na, světě je tolik těch hor, <coughs> že prostě <coughs> asi jako když si vybereš nějakou, která není tak známá, nebo... <coughs> jo, takže pro mě právě teď ta radost lesná jiný, na jiný Tady ta fotka není, no tady to jsem na vrcholu v talevá, ale není Ještě? to. Je. Ne, já jsem to ti chtěl ukázat, já jsem si všiml a teprve až letos, no. že to, no. jdu k vrcholu nebo lezu k vrcholu. A nemáš to na webu? A, já nevím. Web, a, a jsem těsně pod vrcholem a skála, hřeben je vpravo ode mě. V pravo ode mě a já lezu na sněhu, který je tam nafoukaný, to je takzvaná převěj a jsem uprostřed té převěje, což vlastně je trošku sebevražda, protože v okamžiku, kdy by byla ta převěj slabá, tak za prvý takhle zahynul Herman Bull, jedna z největších legend himálejského lezení, že propadl převějí na, na jedné hoře a za druhý celá převěj se může utrhnout a spadnout s tebou, jo, takže... Lhoce tohle. A když... Ne, to, to asi není, to, to je, jo, to je lhoce, ta lhoce no. No. Ještě zpátky na tu mapu, ale tam asi ta fotka teda nebude. A on je to hned vedle ta lhoce, takže když přiblížíš tu mapu, tak by to tam mělo být, co ukázat ten čuplík. Lhoce. Zkus to přiblížit. No a když najdeš na ten... Uh, makalu, čo, ne, vpravo, to bude tady, vpravo. to bude tady vedle u toho. Tamhle jsou dvě vedle sebe, tak ten uh, jeden... Jeden je, ne, vedle, vedle, vedle. tam, ty, ty tam, vedle no, Lhoce Everest, no. Jo, to hm. No. A máš fotky, hele. Fotografie, jo, fotografie. Jo. Aha. A pod, tak pod, na Marzu někde pod, tím, to pod tím budou další, pod tím budou další, a rolí tím teda. Asi časem se dostaneme k, vrcholu, že jo, protože to je, to je začátku, to je. no. To se říkal, že vlastně ty jsi jeden z těch patnácti lidí, který to zvládli bez křížíku, ale že to máš zmapovaný, ne? A ještě, <dícệu> a ještě teď, a pozor, už. no tak ještě, tak ona tam není zrovna, ještě, te, te, teď to vrať, Malinko. tak ta tam bohužel, ještě to vrať. No, no tak tady na týhle to můžu trošku ukázat. No. Tamhle vlastně, jak teď leze, to je Ano. ale i tady je to malinko vidět. Vidíš, jo. že ten hřeben jo, jo. je z našeho pohledu vlevo od nás mm -hmm. a v to vpravo, to je všechno nafoukaný, to je ta převěj. Mm -hmm. A já jsem uprostřed té převěje a ze spodu to vypadá vlastně úplně děsivě, protože až teď jsem si uvědomil, že to byl taky pokus třeba trošku o sebe vraždu. Ale tak vzhledem k tomu stavu, jakým bezvědomí, jakým jsem sám pohyboval, tak je to... A kudy bys to tady jako reálně šel? No, měl nebo? bys se spohybovat co nejbliž těm šutrům, tady. těm šutrům nejlépe mm. po nich. Jako. Mm. Protože tohle je prostě jenom nafoukaný no, sníl no, na tom vrcholu. No, to no. je stejně Tak kdyby se utrhlo, se může utrhnout každou chvíli. No asi, no. Proto říkám, že jsem měl štěstí. Mám strážného anděla, který, <laughs> který má, těž, jak zpívá nádhernou písničku, vlastně Nohavica, ten anděl strážený, tak přesně takhle to je strašně moje oblíbená písnička, protože to přesně takovýho já musím mít, jako, no, protože... Hmm. a děkuju mu. <laughs> a doufám, že ho jeho práce bude bavit ještě dlouho. <laughs> <laughs> Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak klikněte na odebírat tam, kde jste ho zrovna poslouchali nebo kde jste se na něj koukali, ať už to byl YouTube, televize Seznam anebo nějaká vaše podcastová apka. No a když už jsme u toho sledování, tak rovnou můžete jít na náš Facebook nebo Instagram, jsme tam jako brocast.cz a tam dáváme vždycky nejnovější informace, nový hosty, za to zákulisní za info a tak dále, takže se určitě vyplatí následovat i tam. Moc díky a mějte se, čau.